Město Chrastava ve spolupráci se společenským klubem uspořádalo tradičně předvánoční sbírku pro pejsky a kočičky ze zvířecího útulku a Pes v krásném lese. Zástupcům sbírku osobně předala místo starostka města paní Zita Václavíková. Sešlo se toho tentokrát zase hodně. Máme 512 kg krmení plus další hračky, deky. Misky a všechny další potřebné věci, které pro takový azyl je potřeba. Já jsem hrozně ráda, že se to i letos přes všechny ty potíže podařilo, protože jinak to děláme vždycky k Mikuláši a že ani letos nezapomněli lidi na ty naše čtyřnohy kamarádi. Kolik momentálně se u vás nachází vašich klientů pejsků a kočiček? <laughs> u nás v Útulku se právě nachází sedm kočiček a třináct pejsků, který stále ještě hledají domov. A daří se umistovat pejsky? Ano, od jara nám ubylo hodně pejsků, což jsme za to vděční. I kočičky, převážně teda hlavně koťátka, protože u dospělých kočiček je problém. Ale umistují se a jsme za to moc rádi. <laughs> Jaký byl největší počet pejsků, který jste kdy měli v Futulku? Ö, já jsem zažila, když bylo 40. Takže to je pak hodně Pejsku, to je vlastně skoro plný útulek, a to je pak hodně práce. Kolik vlastně vás o ty Pejské kočičky pečuje? O, tak vlastně jsme jako dvě hlavní, a pak tam jsou vlastně čtyři dobrovolnice, které nám pomáhají jezdí do útulku, pomáhají třeba s čištěním koců, s čištěním kočiček, s venčením a že i vyčesávají a tak, takže nám pomáhají. A o venčení Pejsku je i zájem z řad občanů. Ano, jezdí k nám lidi, že chtějí venčit pejsky, tak jsme samozřejmě za to rádi, že se pejsce aspoň projdou. Chtěla bych vás ještě na závěr pozvat do, naše, do našeho charitativního stánku v nákupním centrum G. Liberec. Budeme moc rádi, když přijdete a i tímto podpoříte náš útulek.